Přestože ještě v sobotu silný vítr a studený déšť lehce znervozňoval pořadatele největší venkovní předvánoční akce na Praze 8, tak v neděli počasí prostě vyšlo. A komu přesto byla zima, mohl se zahřát nejen předvánočním svařákem, ale také pravou teplou medovinou. Ano, je řeč o dnes již nedílné součásti předvánoční atmosféry na Praze 8, starobohnickém vánočním těšení. Nám se podařilo patronku celé akce paní místostarostku Ludkovou zastihnout při organizování výtvarné dílny pro nejmenší a přitom se jí zeptat, co říká na rekordní účast již v pořadí čtvrtého ročníku. Uvěřitelně potěšená jsem, velice ráda, že ty stovky lidí, které vlastně zavítaly na náměstí ve Starých Bohnicích, tímto způsobem ocenili organizátory. A to je především římskokatolická fara zde ve Starých Bohnicích a ty desítky dobrovolníků, kteří ve svém volném čase tu akci pro nás, pro všechny připravili. A také samozřejmě velký dík patří městské části Praha 8, která ve spolupráci s římskokatolickou farností tyto starobohnické slavnosti čtvrtým rokem připravuje. Ale jak už jsem řekla, velký dík patří především těm několika desítkám dobrovolníků z římskokatolické farnosti. Je to čtvrtý ročník. Bude to už nastálo tradice? Já pevně věřím, že ano, protože ty starobohnické slavnosti, nebo tedy to starobohnické vánoční těšení je rok od roku úspěšnější. A opravdu ty stovky návštěvníků jen potvrzují, že ta akce má velký smysl a že ta tradice, kterou se nám tady společnými silami podařilo zavést, je krásná. A já věřím, že vydrží mnoho a mnoho let do budoucna a já jí přeju velký úspěch. Ještě jedna otázka. Dneska je tady opravdu spousta lidí, já bych řekl, že to je víc než stovky, co říkáte, možná to budou i tisíce. Neuvažujete o tom, že byste to přemístili, nebo to tady necháte už jenom kvůli té tradici, kvůli blízkosti toho kostela, kvůli té faře, protože de facto dneska, řekněme, už to byl strop jako těch lidí. A neuvažujeme, protože je to opravdu o té tradici a je to opravdu o vazbě na místní kostel svatého Petra a Pavla a také o vazbě na místní komunitu, která je soustředěná kolem římskokatolické farnosti, protože jsou to opravdu ti lidé, ti farníci a ti dobrovolníci, o kterých jsem mluvila, kteří tu akci vymysleli. Oni jsou její duchovními otci a duchovními matkami a proto by nebylo fér vůči nim, kdybychom chtěli být jenom náznakem tu akci kamkoliv přemístěvat, protože opravdu to stojí na těch místních dobrovolnících, aby z ní ta akce nebyla tou akcí, která tady vlastně se odehrává.